Kershaw Responder už jsme tady měli v černé barvě, tohle je v té reflexní. Samozřejmě záchranářský nůž se vším všudy, zuby, řezač po pruhu, tupá špička, respektive použitelná jako šroubovák, poměrně dobře. Velice pohodlná a neklouzavá rukojeť v téhle reflexní barvě. Bohužel je teda bez pouzdra, což hodně snížilo cenu, ale to pouzdro se prostě musí řešit, anebo hold ho používat na zahradě, nebo ho mít třeba v autě na nějaký to nouzový přeřezání čehokoliv. Určitě se hodí, je to kvalitní nůž, značkovej, z Aus 8, takže z výborný oceli. Takovej pracant, společník